Začíná další maďarské špacírování, tentokrát jsme 15 metrů pod úrovní země, jsme v městečku, které se jmenuje Tapolca a podíváme se do podzemních jeskyní a zdejšího geoparku. Více než 18-tisícové městečko je vzdáleno asi 15 kilometrů severně od Balatonu. Tapolca je městem jeskyní a vod. Systém podzemních chodeb vznikl ve vápencovém podloží vlivem proudů spodních vod. Nejstarší listina vzpomíná zdejší usedlost už ve 12. století. Do 17. století zemědělské městečko změnilo svůj ráz vlivem rozvoje privilegovaných cechů. Život města ovlivnilo v roce 1902 objevení jezerní jeskyně, ojedinělé svého druhu, u které byly později vybudovány léčebné lázně. Do jeskyně, kterou tvoří vápenec, oddělený pískovcovými a jílovcovými usazeninami, vede 75 schodů. Po roce 1910 bylo z celkové délky chodeb 4 km zpřístupněno pro veřejnost 2,5 km, které je možné proplout člunem a tak sledovat okouzlující podzemní pohádkový svět. Zvláštní klima jeskyně má pozitivní účinky při léčbě alergie, astmatu a jiných onemocnění dýchacího ústrojí. Jaká je historie těchto jeskyní? The cave was discovered in 1903 when a local mason here was digging a well. Tady ty jeskyně byly objeveny v podstatě náhodou. Dá se říct, že to byla i nehoda. Byly objeveny v roce 1903 místním objevitelem, místním badatelem. Co můžeme vidět v těchto jeskyních? You can take a boat trip. Tahle ta jeskyně nabízí návštěvníkům 180 metrů dlouhou projížďku lodičkami po jezírku, které tady přírodně vzniklo. A dále tady v té jeskyně 70 metrů dlouhý takzvaný suchý tunel. Celkově ta jeskyně je zvláštní tím, že je tady po celý rok stálá teplota, jak vody, tak vzduchu, je to 20 stupňů Celsia a téměř 100% vlhkost vzduchu, protože ta jeskyně je od okolních vrstev izolována vrstvou jílu plus ještě pískovce, takže ta voda a v podstatě ten vzduch z nížku se sem nedostane. Kdy mohou návštěvníci tyto jeskyně navštívit? In summer. It means June, July and August. Během letních měsíců je to od 9 hodin ráno do 7 hodin do večera. Kolik návštěvníků tady prošlo v loňském roce? More than 100,000 person. V loňském roce to bylo více než 100 000 návštěvníků. Expozice umístěná v patrové budově nad vchodem do jeskyně je zaměřena zejména na školáky, ale nejen na ně. Poutavým interaktivním způsobem přibližuje vývoj země a přírody. Přešli jsme do další části expozice. O čem tato expozice je? Mostly geological and archaeological. Je to expozice, která se týká archeologie a geologie nejenom z oblasti městečka Tapolca, ale také z podobných oblastí, které se nacházejí ve Slovinsku a nebo v Chorvatsku. Viděli jsme 3D film. Ten pojednává o čem? About the karstic features. Ten film, který jsme viděli, tak je z národních parků, které jsou podobného ražení jako jeskyně tady v městečku Tapolca. Stejně tak v tom videu se nacházejí nějaké zajímavé záběry právě z těchto jeskyní. Pokud budeme samozřejmě konkrétní, tak se podíváme ještě také do Národního parku Plitvická jezera v Chorvatsku. Hello! Já tam byla, jedla pila. Ženicha jsem viděla. A to je z dnešního špacírování po městečku Tapolca všechno. Doufám, že jste si to užili a my vyrážíme na další túru.